Posloucháte dopolední radiožurnál. Mým hostem je dneska oceňovaný český režisér a taky scénárista Bohdan Sláma. Vítám vás ve studiu. Dobrý den. Dobrý den. Já přemýšlím o tom, jestli když se budeme bavit o premiéře filmu Sucho, která připadá na dnešek, jestli to má cenu, jestli už jste to nezapomněl. Všechno. Protože mezi tím uplynula už spousta vody. Kdy jste natáčeli? Před rokem a půl. A zapomněl? Trochu. Ale přesto mě zajímá, jak vzniklo Sucho Bohdana Slámy. Jako na jakém půdorysu začal ten příběh? Jestli to bylo na půdorysu třeba hospodaření v krajině nebo snaze utéct lidí, kteří jsou už přehlceni městem někam na vesnici a žít úplně jiným způsobem, nebo jestli tam byl leitmotiv ten vztah rodičů a dětí, ta neschopnost někdy komunikovat. Čím to začalo, ten příběh? No, začalo to spíš sloučením několika takových situací životních, sloučením několika pocitů a především ten scénář vlastně vznikal v době covidové, kdy tak bych řekl, jako všichni byli takový, jako si vlastně uvědomili najednou, že ta naše existence je taková křehká. A myslím, že si všichni taky, nebo já jsem potom jako přemýšlel, uvědomili, jak vlastně je důležitý to, v jaký krajině jsme, jak ta krajina, jak my ovlivňujeme tu krajinu, ale zpětně taky, jak krajina ovlivňuje nás. A vlastně tématem toho filmu bylo, nebo začalo být to, že v momentě, kdy špatným způsobem se vlastně chováme k té krajině, tak to nějakým způsobem taky ovlivňuje naše vztahy. S kým se o tom bavíte nebo potřebujete bavit, když vlastně ladíte celý ten koncept toho filmu? Vystačíte si sám nebo potřebujete přece jenom nějakou oponenturu? Ne, rozhodně si nevystačím sám. Jednak mám ženu, která mi vždycky dokáže dát jako takovou referenci toho, co dělám, protože sama se taky vlastně teďka věnuje psaní scénářů. A jednak mám to štěstí, že učím na FAMU a mám tam velmi dobrý studenty. Vy se necháváte cupovat od studentů? Ano, ano, a to je moje právě výhoda. Takže s Damianem Vondráškem, který tam ještě studoval tenkrát, a s Honzou Hechtem, tak oni mi vlastně dělali takový jako nejdůvěrnější jako dramaturgy. Mm-hmm. Pomáhali mi potom vlastně rešeršovat tu situaci. A samozřejmě nemůžu vynechat producenty z negativu, se kterýma jsem vlastně tuhle tu látku vyvíjel od prvopočátku a kterými samozřejmě taky dávají velmi tvrdou oponenturu. Takže já v tom jako se nějak osamělej necítím. Rozumím. Jak jste začal mluvit o tom covidu, že jste to psal za covidu, tak první věc, která mě napadla, kdo vám za covidu umřel? Protože konec konců i téma umírání se tam objevuje v tom filmu. Stalo se něco? Nikdo mi neumřel, ale tenhle ten kořen toho příběhu byl vlastně, já jsem úplně v prvopočátku velmi jako přemýšlel o hodnotě umírání doma. Mm-hmm. Jo, protože myslím, že je to takový jako společenský, jako pořád vlastně takový jako nevyřešený, neobjevený. Lepší se to, ale pořád to strkáme pod koberec. No. Neobjevený téma. A já jsem, nebo naše rodina měla to štěstí, že táta nemocnej rakovinou měl vlastně, ale to štěstí, jakože jsme našli pana doktora Štěpánka z Opavy, který dělá zároveň paliativní péči. A jako pro nás, jako pro rodinu, pro mámu, pro všechny bylo úžasný, když vlastně jako táta mohl v klidu umřít doma, ne někde v nemocnici za nějakým kusem igelitu. A takže jsem si říkal, to je ale obrovský jako téma na film. A takže jsem tenkrát přemýšlel o příběhu doktora, který vlastně rezignuje na tu svoji doktorskou jako kariéru, jako chirurga jsem tenkrát měl, jako vymyšlenýho. A skrze nějaký jako poznání se vlastně pak začne věnovat právě ty paliativní péči. A tenkrát jsem s panem doktorem Štěpánkem, který pomáhal tomu našemu tátovi, tak jsem se ho ptal na to, která vlastně jako pro něj, když se věnuje ty paliativní péči, která jako ta situace je vlastně pro něho jako nejtěžší. A on říkal, no tak když umírají starý lidi, to jako všichni jako známe, na tom nic není.
A ku podivu ani není nejhorší, když umírají děti. Protože ty děti, jako když umírají, tak mají svý rodiče, mají svý bezpečí, mají prostě jako svý vnímání. A nejhorší situace, když umírá máma od malých dětí. Hmm. Že to je jakoby ztráta vlastně jako světa. Takže já, když jsem si představil tuto situaci, tak jsem si říkal, no to je, to bych nikdy nemohl točit, protože to je jako vlastně tak strašlivý. Ale nějak jsem se nemohl zbavit toho. Nemohl jsem se toho zbavit. Hmm. Takže když jsem pak přemýšlel o tom krajinném příběhu a o tom Josefovi, který je takovej, jako, jak to říct, příliš alternativní jako člověk, který zavleče tu svoji rodinu do toho svého jako snu životního, čímž jako teda destruuje trošičku vlastně jako život nejen svý ženě, ale svým dětem hlavně. Dalším dětem, no jasně. No tak mě tohleto téma se tam vlastně jako zpětně jakoby vrátilo nebo prolnulo s tím krajinným příběhem. A pak jsem pochopil, že klíč jako k tomu příběhu, o čem to je, je vlastně ta soustažnost. Vlastně jako ta matka, jako by byla vlastně ta krajina. Hmm. Jo. To spojení jako toho mateřství jako s tou krajinou, mi přišlo, že to je něco jako strašně silného. No. A tak vznikl ten film. No, film má svoji sílu, takže v tom suchu, když jsem se dívala, tak jsem tu paralelu s tím odcházejícím tělem a tou odcházející krajinou viděla docela dobře. To je dobře. Hmm. Magdalena Borová má mnoho talentů, zdá se. Zpívá v tom filmu, nebo jsem slyšela špatně? Zpívá, ano. Je to její hlas. A je to schválně, anebo prostě jste jenom využili toho, že má fakt prostě takovýhle hudební talent, že ten hlas je krásný? No já jsem ji slyšel zpívat a ona má opravdu mimořádně krásný hlas a škoda, že se tomu víc nevěnuje. A s hudebním skladatelem Kubou Kudláčem jsme vlastně jako si tak řekli, tak pojďme tu Majdu oslovit, když Kuba začal přemýšlet o té hudbě a mu vlastně nahrála jako takový, on to ani není jako nějak jako melodie, že jo, jsou to tóny, ale v něčem to je jako takový to právě vyjádření toho spojení, právě jako toho člověka, ty mateřskosti jako s tou zemí. Posloucháte Dopolední radiožurnál, mým hostem je dneska Bohdan Sláma, jeho film Sucho má právě dneska premiéru v kinech. Proti sobě tam stojí generace, ale stojí tam taky odlišné způsoby hospodaření v krajině. Je tam v podstatě agrobaron, nebo tak menší baron, a potom je tam ten ekologicky smýšlející uprchlík z města. Přemýšlel jste o tom, jak to máte udělat, aby to nesklouzlo k, řekněme, agitce? A já jsem celou dobu přemýšlela, kdy se poprvé objeví pole z řepku. To jsem si říkala, tak kdy to přijde? Objevilo se v podstatě jenom jednou v takovém náznaku, že kdybych se na to nesoustředila, tak bych si toho ani nevšimla, ale bál jste se, aby vám to neujelo právě tím ekologickým směrem, když jsou tam protesty ekologů a tak dále a tak dále? No, to bylo ústřední, bych řekl, jako téma jako našich diskuzí nad tím scénářem. Abychom zůstali jako v tom, jak to říct, jako v objektivní, a aby ten film vyjadřoval ne ten rozpor jako mezi třeba různými jako názory, i když jako ten konflikt tam samozřejmě je, ale aby ten film samotný zůstal spíš v tom, že to je vlastně společná věc nás lidí. Je to naše krajina. Ta krajina. No. Jo? Takže ať už má někdo ten extrémní názor, nebo ten extrémní názor, což vlastně oba ty pánové, ty mužské postavy vlastně svým způsobem jsou vlastně extrémní názory, tak to, co se děje jako s tou krajinou, je vlastně jako jim společný. Takže spíš než o nějakou jako souboj nějakých jako ideologií, šlo o téma, dilematický jako téma, který je obsažený v našem životním způsobu, v našem vztahu ke krajině a ve všech těch tématech, které s tím souvisí. Hmm. Vy jste se snažil pochopit ty velké, protože na to, abyste vlastně to nezavedl na jednu nebo na druhou stranu, tak musíte pochopit obě ty strany. My jsme měli na Moravě obrovský štěstí,
že jsme narazili na pana Millera, což je, jako bych řekl, velký zemědělec. U něho jsme vlastně natáčeli na tom, vlastně v jeho, na jeho polích, nebo na polích jeho jako sousedů. Celá ta obrovská sušárna, ty kukuřice, to bylo od pana Millera. A pan Miller nám teda jako dal důvěru. A samozřejmě, že se taky bál, jako jestli to vlastně nebude nějaký takový ideologizovaný pohled na tu problematiku. A musím říct, že mám obrovskou radost, že včera, když jsme měli premiéru v Brně, tak pan Miller tam byl a říkal, že sice v průběhu toho filmu, že měl jako obavy, co se z toho vyvine, ale nakonec to vlastně jako by přijal, jako právě tu snahu jako za těma jakoby zjednodušícíma pohledama. A z toho jsem měl ohromnou radost, protože já si myslím, že a taky se to v dnešních dnech ukazuje, ty zemědělci to mají velmi složitý. A je kolem toho jako vlastně hodně otázek, které se týkají celé společnosti. Ale jak se vlastně ta společnost jako naučila jako, že v tom zemědělství pracuje relativně málo lidí tomu rozumí, tak se vlastně jako to téma, který si myslím, že se opravdu hlubině a týká nás všech, tak se dostalo na nějaký takový okraj zájmu, anebo se to řeší jenom z perspektivy vlastně ekonomie. Jo, a jestli by ten film se pokusil, aby jako probudil větší pozornost k tomu tématu, jo, a jakoby otevřel jako ty otázky, které se toho týkají, no tak bych byl strašně rád a jsem měl radost, že právě jako v tom Brně včera, že nás to v tom, jako myslím, ten film nesklamal a že nesklamal třeba ani pana Millera. Doufám, že právě nebude zklamávat ani právě jako ty lidi, kteří se ekologií zabývají, protože jsme se snažili o tu komplexnost. Posloucháte Dopolední radiožurnál. Mým hostem je režisér a scénarista Bohdan Sláma, ale taky řekněme zpěvák a kytarista punkové kapely Sojová Milada. Čím se velmi elegantně dostávám ke vztahům rodičů a dětí a komunikaci s teenageři, řekněme, anebo i třeba s těmi staršími dětmi. Pochopila jsem, že vaše punková kapela vznikla taky hodně kvůli dětem. Ano, ano, ano. Abyste měli jako co dělat společně? No, ano, tak to je přece krásný, jako si zahrát jako spolu naše děti jako měly velmi a mají velmi rádi punkovou muziku, tak vlastně pro mě, který jsem kdysi vyrůstal na folku, tak to bylo něco takového jako novýho, tak jsem se vlastně tak jim koukal, jak to hrajou, tak mě to pak strašně bavilo, že mě nechali hrát se sebou. A tak, no. No ne, vy máte blíž pro mě třeba k folku, než k těm pankáčům. Já si to jako, omlouvám se, ale jako typický pankáč úplně nevypadáte. No, nevypadá. Ani ta naše muzika není zas tak až úplně jako punková, ale je to taková, jako bych řekl, komorní fůze. Nám vždycky říkají, když někde hrajeme, že jsme underground, jako takže asi ani nejsme ten punk, ani folk, ale možná, že jsme asi spíš ten underground. Proč se to jmenuje Sojová Milada? Náš baskytarista, jako když jsme uvažovali, my jsme měli předtím jako jiný sdružení, který se jmenovalo Show s tancem, kde já jsem byl jenom takový jako na chvostu, takový, že mě tam nechali hrát, ale když náš bubeník Hynek, ano, když vlastně odjel pryč a kluci se vůbec začali věnovat, samozřejmě jako odjeli studiu jiným věcem, tak jsme vlastně takový zbyteček tam jako začali tak jako hrát, protože nás to furt teda jako bavilo a baskytarista Míša Halo, když jsme se bavili o tom, jak by se to mohlo jmenovat, tak přišlo tak Sojová Mláda. A my na něho přesně takhle, co to má znamenat, co to je, jako. A on říkal, že viděl, že ho zaujala nějaká jako sušenka, která se takhle jako jmenovala a že se mu to strašně líbí a pojďme se takhle jmenovat. Takže tak to vzniklo a tak to je, no. Jasně, takže Sojová Milada, jakmile někde uvidíte, v klubech hrajete, předpokládám. No ale vlastně strašně málo, my jsme takový, jako bych řekl,
lokální místní prostě soubor, který máme rádi muziku, a když někde hrajeme, tak u nějakých kamarádů takhle. No. No a funguje to, když vlastně hraju se svými dětmi v kapele a vracím se vlastně zpátky k suchu, protože tam je celkem ukázkový způsob, jak rodiče neumí komunikovat se svými dětmi, ale otázka je, kdo to s těmi dospívajícími dětmi dokáže. Jak vám to šlo? No takhle, my jsme měli ohromný štěstí, že my sice bydlíme v Bořicích, ale ve vedlejší vesnici v Radobicích je taková úžasná parta. A oni tam udělali rockový klub, který vlastně nazvali Rocková škola. A to bylo principiálně o tom, že vlastně tam byly jako kapely jako mojich vrstevníků, nebo je to trošku jako starších. A vlastně zároveň se tam jako ty děcka jako učili hrát. A mně se to líbilo a strašně se to líbilo vlastně všem, že ty kapely byly vždycky sfuzovaný, že to vlastně hráli rodiče s dětma. Jo, takže to není jenom záležitost naší kapely, ale záležitost celého toho přístupu. A já myslím, že to je prostě naprosto úžasný, naprosto dobrý jako způsob, jak právě jako ty různý komunikační bloky a různý ty tenze, jako vlastně jak sublimovat, protože ta hudba jako společný zájem vybízí jako k tomu, že k té spoluhře, k tomu jako poslouchat jeden druhýho při tom hraní, jo, podřídit tu věc nějakému tempu, nějakému rytmu, nějaký dynamice a hlavně nějakému sdělení. Jo, já si myslím, že hudba je úžasná věc a když hrajou rodiče s dětma, že to je jenom známka prostě dobrýho životního postoje. Proč se to nedaří v suchu? Proč jim to nejde, ta komunikace? Protože jeden z otců, protože vlastně oba otcové se snaží jaksi nadiktovat svůj životní styl svým dětem? No právě, tak to je vlastně ten dramatický moment. Jo, v momentě, jako kdyby ty vztahy byly harmonický, tak je sice jako hezký o tom jako vyprávět, ale z hlediska jako právě dramatického umění. Vlastně nevím, jestli jsem tím postižený, anebo asi jo. Jako vlastně člověk, když přemýšlí jako o příběhu, tak hledá především rozpor. Hledá především rozpor, aby na řešení vlastně, nebo na průběhu toho rozporu, aby třeba se objevil nějaký východisko, nějaká naděj, že jako taky existuje jako harmonie. A to znamená, jako chtěl jsem vyprávět jako o tom, že častokrát jako ty vztahy jsou problematický, ale ono se to tak nějak samo vlastně jako zrodilo z toho, že v momentě, jako kdy ten rodič, ať už jeden nebo druhý, jako tady ty pánové, jako zastávají vlastně jako ty, bych řekl, neživotný nebo život potlačující postoje, tak k tomu rozporu nutně musí dojít. Protože vlastně neplnějí úplně dobře jako svoji rodičovskou funkci, když prostě ty děti jako omezujou, ať už z jedné strany tím myšlením, jako kterým jako je jako extrémní, no, tak je prostě rozpor, který se musí řešit. Ale pochopila jsem, že vy na generaci Z věříte, protože jste jí vlastně nějakou naději v suchu do rukou vložil. To za to můžou vaši studenti? Protože samozřejmě lidé našeho věku už říkají, no tak ta moderní generace, to je prostě, ty má jenom mobil v ruce a v hlavě kdo ví co a tak dále. A vy jste jim tu To se říká vode vždycky. No. A kdyby tohle pravidlo mělo platit, jako tak ten svět, ve kterém že možná existuje. Já jako jednak jako mám to štěstí, jako že jsem na té škole vlastně pořád vlastně konfrontovaný s mladou generací filmařů a já se od nich dost učím. Mm-hmm. Jo, mě to dost zajímá, jako jejich prostě vidění jako světa, takže já si myslím, že jako vlastně ani z logického jako důvodu není nic jiného, než vlastně jako ta další jako generace, která jako zase to potáhne dál. Takže vnímám jako to na naše místo jako v tom postoji, že jednak, že člověk by měl jako držet jako to, co se vlastně dozvěděl od těch jako starších,
a zároveň jako se dozvídat od těch jako mladších a to je pak jako ta pozice, ve které člověk se může cítit třeba z dobře jako v tom světě, protože mi to přijde teda jako strašlivý, jako když někdo žije v takové zatrpklosti, že ty mladí jsou nějak jako divně týto. Myslím, že musí být jako taková jako potom vlastně blbá životní pozice, nebo nevím, no, prostě blbý, když si někdo myslí, že jako mladí, že jsou všichni prostě na houby, tak, ale hlavně si myslím, že ten postoj je jako v principu vlastně jako hloupej. V dopoledním radiožurnálu mluvím s režisérem Bohdanem Slámou. Mluvila jsem o filmu Sucho, ale kdybych se chtěla něco aktuálnějšího dozvědět, tak bychom asi měli mluvit o filmu Konec světa. Konec světa je originální příběh dědy Igora, syna ruských šlechticů a 8- nebo 9-letého vnuka. To je příběh ze života scénáristy Ivana Arzeněva, pravda trošku modifikovaný. Ale já jsem si říkala, jestli vás po Krajině ve stínu přiláká nějaké silné téma. A už je to tady. No, dostaneme se do roku 68, to je silné téma. No, zase měl jsem to štěstí, jakože mi byl ten scénář nabídnut. A Ivana samozřejmě znám jako z krajiny ve stínu. Jsme se poznali a mám velkou důvěru v jeho zase komplexní schopnost komplexně uchopit to téma, o kterým se baví. A když jsem si četl ten scénář Konce světa, tak mě natchnul, protože je založen na vztahu vlastně vnoučka, který je tam vlastně hlavním hrdinou příběhu, a toho dědy jeho, který ho hraje Mirek Krobot, což je vlastně postava člověka, který původně je z aristokratické rodiny z Ruska. Jemu zabili bolševici celou rodinu. Tak jak se to stávalo právě emigrantům jako z Ruska, tak zakotvili tady v této zemi. No a teďka si představte, jako přijde rok jako 68 a co to vlastně jako pro toho člověka, který uteče před tím bolševismem z Ruska, jako znamená vlastně jako ta okupace. To je vlastně ještě dvojnásobně bolestivý, než co to znamenalo pro, bych řekl, jako pro Čechy, protože takže ta složitost té situace a to, jak ten, jako ten vztah jejich, toho vnoučka a dědy se vyvíjí, je, jako vytváří úžasný, jako dramatický právě moment a celkově těch vidění, jako té rodiny toho kluka a těch lidí na té jako vesnici, jako kde vlastně jako trávějí spolu s tím dědou ten čas, tak jsem tomu nějak rozuměl. Rok 68 je zase vlastně téma malý lidský osud hozený dokola velkých dějin a zkoumání jakési pevnosti charakteru. Že? V podstatě, jakoby, když vezmu princip Krajiny ve stínu, tak princip je podobný, jenom kulisy se mění. Ano, ale v Krajině ve stínu tam bylo frustrující vlastně na tom, že tam nějaký silný etický jako postoje vlastně vůbec žádná ta postava nezastávala. Ale to byl o tom, ten film vlastně byl, kromě té postavy té Marie, co hrála Majda Borová, tak vlastně všechny ty postavy byly, bych řekl, jako bez nějaký jako hlubšího etického ukotvení. Když to tady jako se mi ohromně líbí, jako že ta postava toho dědy má tu životní moudrost, a že má jako naprosto jako pevnou etiku, řekl bych jako aristokratický jako vztah jako k pravdě a jako k hodnotám, za který ta postava bojuje. A to bylo jako pro mě jako úžasná výzva jako se jako věnovat této postavě a hlavně s Mirkem Krobotem, jako který jak si jako svým duševním jako naložením, jako bych řekl, že jako je v tomhle duševním smyslu vlastně a v tom nejlepším smyslu jako ten aristokrat, tak jako to prolnutí se mi ohromně líbilo. Ivan Arsenjev říkal, že uvidím Miroslava Krobota ve své životní roli a hlavně tak, jak jsem ho nikdy v životě neviděl. No, to bylo vtipný, protože to je přesně vlastně to, co mě na tom nejvíc lákalo. Jo? A taky jsme se sešli s Mirkem Krobotem
nad tím a on říkal, protože se vlastně vyměnil režisér a on byl oslovený vlastně jiným režisérem a říkal, no, protože on teďka vlastně moc nechce hrát, protože už je takový jako utáhnej z toho hraní a říkal, tak já mám vlastně teďka jedinečnou jako šanci jako to nehrát. Aha. Já jsem říkal, no tak jako perfektní. Perfektní, to je vlastně jako dobrá výchozí pozice, na tom se začít bavit a já jsem mu právě říkal, Mirku, tenkrát jsme se ještě vykali, já si myslím, že tady tohle jako je výzva úplně jiného druhu herecká, než jak je, jako, jak je, jsou diváci jak vlastně Mirka zvyklí vidět, protože já už ho dlouho znám, že on za tou jako maskou takovou, jako kterou samozřejmě všichni obdivujeme, protože nikdo nemá dokonale medvědí vlastně v obličeji než jako on a je to vlastně fascinující neustále, ale já ho znám jako velmi laskavýho. Přesně, a velmi vtipnýho a velmi jako humornýho jako člověka. A já jsem mu říkal, že já to vnímám jako, a proto jako bych jako strašně o to stál jako s ním na tom pracovat, že by ukázal úplně jinou jako tvář jako sama sebe, právě jako v té laskavosti, co má, v tom smyslu jako pro humor a jako taky v tom emočním prožitku. Jo. Takže jako mě velmi bavilo pak jako scénu od scény vlastně jako provokovat toho Mirka jako k různým emočním. A jste ho mučil trošku, jo? No, nevím, jestli mučil, řekl bych tomu jako provokoval, ale i třeba jako přes jeho jako nějakou jako trošku jako tu komfortní jako zónu, co jako on jako herec má, tak mě bavilo mu to jakoby rozbíjet a hledat v těch situacích právě ty lidské emocionální reakce všeho druhu. A co vám pak řekl jako režisér? Tak já myslím, že on je velmi dobrý, takže on je velmi dobrý režisér, což znamená, že je taky velmi pokorný. A což taky znamená, jako, že nemá tu jako ambici jako tam vystupovat jako režisér, když teda natáčí jako herec. Ale samozřejmě má ten režijní jako cit, takže má takovou ten komplexní jako náhled na ty situace. No tak to je vlastně jako radost pracovat jako s někým, jako kdo to vidí jako takhle komplexně. Jenom radost. Odkud se vzal název filmu Konec světa? To už se musíte zeptat Ivana Arseněva. Já jsem si říkal, že to nepadne někde nějaká věta. Ano, padne to tam, je to vlastně jako součást vlastně toho duševního jádra, toho vyprávění a v metaforickém smyslu vlastně ten konec světa reprezentuje to, co se stane tomu klukovi v mnoha úrovních, protože pro něho ta zápletka je tam v tom, že před ještě tou okupací rodina mu odjede do Francie, pak je Československo okupované a ten vlastně kluk zůstane, ta rodina zůstane v té Francii. A pro toho kluka jako to znamená vlastně rozpad té rodiny. A to je jakoby, co se mi na tom líbí. Samozřejmě rok 68 byl a bude ukazovaný v mnoha souvislostech, to je jasný, to je, jako bych řekl, ještě v dnešních jako teda souvislostech světa, ve kterým prostě žijem, vlastně pro nás jako velmi prostě přítomný jako téma. Ale se mi vlastně líbí, že je ukazovaný to velký společenský téma na osudu malého kluka, který vlastně tím přijde o rodinu. No a teď se nezbývá, než zeptat, kdy bude konec světa. No, teda konec světa Bohdana Slamy, aby jsme byli přesně. Tady sedí jediný člověk na světě, který to ví. Prozradím jako divákům, že 10. září má ten kluk pocit, nebo si přečte jako v nějakém článku, že má být konec světa, tak já nevím, jestli se nám podaří jako uspořádat tu premiéru na 10. září. Jako byl bych hrozně rád, ale to samozřejmě záleží na producentech, distributorech, ale myslím si, že jestli všechno jako půjde jako dobře a nic se zlýho špatného nestane, takže bychom měli jako v září mít premiéru. Takže já zaplatím všechny svoje dluhy, vyrovnám účty, se všemi se hezky udobřím, všem se omluvím, rozloučím se a konec světa je 10. září. Ano. Režisér Bohdan Slama, dneska host Radiožurnálu. Děkuju za návštěvu, přeji zdařilou premiéru a ať se vám daří. Děkuju. Lucie Výborná od mikrofonu přeje dobrý den, ať se dneska daří i vám.